Mimochodem, jsem Ale... viděl, že v, to, že v Davosu byl i ten Altman, takže oni to jako vnímají skutečně jako velký téma. A nedávno to měl svatbu a já jsem zjistil, že je gay. Já jsem viděl, že on je gay. Měl svatbu Všichni někde. jsou než... gayové. No, to je jedno, nebudu no, to to, bude, To je jasný cancel. Uh... <laughs> Dobrý den, dámy a pánové. My vás vítáme u dalšího dílu technologického podcastu Tech Guys. Ještě jednou z Havaje zdraví Honza Březina. nehoj. Kicom z Prostějova. Čau. A David z Letné. Přátelé, dlouho jsme vám to slibovali, dlouho jsme to odkládali, samozřejmě z toho důvodu, aby jsme získali technologický náskok před vámi všemi, ale je tady ten díl, na který jste se těšili a žadonili jste o něj a nemohli jste se ho dočkat a je to díl o AI nástrojích. Takže já se odpojuju, kicom se odpojuje a necháme tady Davida hodinu něco vyprávět. Ne, dělám si legraci. Já si myslím, že umělá inteligence v různých podobách prostupuje našimi životy mnohem víc, než si většina z nás uvědomuje. je tím, že umělá inteligence řídí dopravu v Praze. To pro ty zprostějovat, je takový velký město na západ od vás. A... Snad se tam taky jednou podívám. Jo. A teď k nám jezdíš na to špatný moravský víno, že? Tak jo, jo, to je, to je pravda. Víme. No. To, je, to je jedna z mých nejoblíbenějších kratochvílí, ano. A, a řídí mimochodem většinu dopravy a, a třeba významnou část leteckého provozu a podobně. A samozřejmě se s ní potkáváme ve spoustě různých technologií v autech a, a, a tak ale dneska se budeme bavit primárně o těch nástrojích softwarových, které vám mohou pomoci ušetřit čas, ušetřit práci, získat kreativitu. Co ještě slíbíme, Davide? Nebo můžou být jako velmi inspirativní. Prostě můžete se s tím bavit, můžete to generovat zajímavé videa, generovat písničky. Čím lepším se dá ohromit holka, než když jí složíte písničku. Divným oblečením, a aspoň a krajčo si to myslí, ale OK. <laughs> Dobrá, pojďme, pojďme začít já, nějakou jednou konkrétní ukázkou nebo příkladem toho, kdy jste naposled použili umělou inteligenci. Co, Kicome? Na co jsi naposled použil umělou inteligenci? Hele, mě to v mnoha věcech pomáhá v tom, co dělám docela dost, a to je střih videa. A teď třeba stříhám takový vlog z Dubaje, kde jsem byl tady s jednou těžařskou firmou českou, která tam má nějaký jako těžební stroje na Bitcoin. A co je skvělé, že ta AI už dneska není jenom o tom, že máš nějaký chat GPT, se kterým si povídáš, ale je to prostě prostupuje do těch nástrojů, co používají právě třeba kreativci, jako jsem já, typicky právě třeba do toho Da Vinciho, už jsem o tom tady mluvil. Takže tam mám třeba část, kdy jdu po ulici, je to docela rušná ulice a je mě tam slyšet, ale jako je tam v pozadí dost toho pouličního hluku. A přímo v daVinci je, je funkce, která se jmenuje voice isolation, to znamená izolace hlasu a ta právě funguje na základě nějakého AI algoritmu. A jako skutečně to funguje dobře, že když to zapneš že dáš to na 100%, tak v podstatě slyšíš jenom ty hlasy. A to, to v podstatě hlavně toho mluvčího, co je samozřejmě jako před tou, před tou kamerou. A skutečně to dokáže docela výrazně, nebo v podstatě úplně 100% eliminovat ten hluk té ulice, až teda rovnou říkám, že je to až nepřirozený. Protože nikdy se ti nestane, že bys šel po ulici a tam nebyl vůbec žádný hluk. Takže já to třeba používám tak, že to, to voice isolation Zapnu, ale stáhnu ho třeba jenom na 30% nebo na 50%, tak jako pocitově, aby tam aspoň trošku ruch té ulice zůstal. Takže to doporučuji vyzkoušet, je to třeba v DaVinci Resolve, je to vlastně, myslím, že to základní funkce, pokud vím, kde, kde, to tam prostě takhle zapneš. A ono to má ještě druhý efekt, protože já tam nechávám trošku té ulice. Přece jenom je tam slyšet, když to dáš na 100%, že jsou tam takové jako zvukové artefakty. Jo? Že, že, ten hlas je takový, on samozřejmě pracuje do jisté míry s nějakým um, ekvalizérem a utahuje nějaký výšky a nějaký hloubky a najednou ten hlas nezní úplně přirozeně. Je to trošku, je to malinko, malinko zahuhlaný. Jo? jakože to asi má tendenci jako vytahovat hlavně středy. Takže já doporučuji takhle, když se to v tom Davinci používá, tam nechat prostě pár procent toho hluku z té ulice, ale Rovnou přiznávám, tohle je asi moje nejpoužívanější funkce, co se týče jako využití AI, kterou já používám. A pak tady mám ještě spoustu jiných funkcí, které v tom DaVinci takhle se jako používají AI a možná se k tomu ještě dostaneme. Já bych okay. na to navázal, existuje služba, která se jmenuje LALAL, asi uh, potom dáme do střihu nějaké odkazy vždycky na ty jednotlivé služby, už protože dost často pod jejím názvem těch služeb existuje mnoho a jenom jedna je ta pravá. A tam kromě toho, že můžeš samozřejmě vytáhnout hlas, nebo naopak vytáhnout všechno kromě toho hlasu, tak se dají vytahovat i jednotlivý nástroje, mm -hmm. což je strašně cool. Uh, já jsem totiž nikdy nebyl člověk, který by dokázal, když tyš nějakou hudbu, tak to dokázal rozložit na ty ingredience. Jo? A vlastně já se těším na, na, na to, kdy přijde. Nějaká funkce, že posloucháš hudbu a můžeš si čistě z výukových důvodů ukázat, co tam vlastně hraje a pustit si, jak to hraje bez toho jednoho nástroje, nebo jak co hraje vlastně ten konkrétní nástroj a z čeho se skládá potom celý ten výsledek. A to lalal, je, je tam nějaká bezplatná verze, já jsem to teda používal vždycky bezplatně a tam se to dá právě taky izolovat a funguje to velice dobře. Jo, to je, myslím, moc hezká ukázka toho, jak se dneska AI relativně často používá. My máme postupy, které existovaly před těmi uh, funkcemi, které využívají umělou inteligenci a jenom to vyžadovalo buď připravit ty data nějakým způsobem jinak, Což znám, mohl, mohl by vám potenciálně jako producent té hudby dodat MP3, která by byla rozvrstvená do těch jednotlivých nástrojů že? A, a mohl by se k tomu udělat softwarový nástroj, kde byste si to vypínali, zapínali, což jednak není. A, a druhá by byl problém to získat zpětně že? k těm skladbám, které jsou starší. A, a ta umělá inteligence nám umožňuje ex post tam vlastně přijít a, a rozebrat něco jako na, na ty šroubky a matice a, a hrát si s tím. Což mimochodem je moje taky úplně nejčastější používání funkcí s umělou inteligencí, a to je při zpracování fotek, kde já nepotřebuju věci typu mid-journey, který by mi generovaly fotky, které jsem nikdy nenafotil, ale mě dokáže ušetřit opravdu jako desítky až stovky hodin to, že mi to umí na jedno kliknutí vybrat osobu z pozadí, včetně vlasů a podobně. Nebo že mi to umí pootevřít jedno zavřený oko, protože mi zrovna někdo mrknul. Jo. Nebo takovýhle věci. A to jsou všechno věci, které jsme jako dokázali dělat i předtím. Akorát, že teď to děláme 5 sekund a předtím jsme to dělali 30 nebo 60 minut, aby jsme jako dosáhli Stejného výsledku. A, a vlastně není to něco, co bychom vnímali jako AI v tom jako chat GPT slova smyslu, že se jako bavíte s někým a říkáte mu, ale udělej mi něco takového, což třeba ty softwary taky mají. Jo? Ve Photoshopu můžete říct: Vyměň mi pozadí a dej mi tam velblouda, co skáče na trampolíně. Jo, a občas to dopadne dobře, občas to dopadne fakt jako divně a vy si říkáte, OK, tak to je hodně umělá inteligence, ale pro mě jsou mnohem praktičtější tyhle ty nástroje, které umějí šetřit čas díky tomu, že ta technologie chápe obsah fotky. Jo, úplně nejlíp je to vidět na redukci šumu, což byl vždycky ve fotografii obrovský problém, Používali jsme nejrůznější technologie redukce šumu na základě jasu, na základě barvy, na základě třeba frekvenční analýzy toho, jak často se opakuje nějaký vzorek. A prostě vždycky byl problém rozlišit, co je šum a co je jemná kresba. Když děláte astrofotku, tak když jste oči měli, tak vám zmizely hvězdy, že? To je takový jako docela nepříjemný astrofotografie. A díky té umělé inteligenci on opravdu jako dokáže velmi efektivně pochopit, co je šum a co je ta žádoucí kresba a díky tomu ten výsledek je jako radikálně lepší. Hmm. Je pravda, že tyhle ty věci právě přibývají i do těch střižen, jako tak, jak to dřív byla výsada spíš jako té statiky, jako toho Photoshopu, hmm. tak teďka právě třeba, zase abych se zmínil to DaVinci, protože to je něco, co jako já používám v podstatě každý den, to je můj denní chleba, tak říkajíc. A je Tam, to, to přibyla... druhý afil hned po tomu... Uh, tom a bohužel není, bohužel není, a to rovnou tady zmiňuju, kdybyste si to chtěli vyzkoušet, ten, to DaVinci je úplně zadarmo, dá se to z Blackmagicu stáhnout v té základní verzi, ta rozšířená potom umí nějaký právě ty další featurey. Já se teďka nejsem úplně jistý, který ty AI funkce fungují ve které, protože já mám tu placenou. Každopádně je tam teďka ta depth mapa, to znamená, kdyby hloubková mapa, on je schopen jenom na základě analýzy toho obrazu v podstatě zjistit, co je v popředí, co je v pozadí. A to na základě právě nějakých jako teď těch jako modelů, ale co je zajímavé, jako je to skutečně dělat hodně detailně, to znamená i, i, u člověka je schopen rozlišit vlastně, že to je člověk, tohle je nos a proč byste takovou věc potřebovali, jako je ta dead mapa, ta, ta hloubková mapa, on je schopen tu scénu přesvítit, jo? je tam teďka funkce, která se jmenuje relightning a Vlastně vyřeknete, a tady bude nový světlo, přidáte do té scény světlo, a ono nasvítí toho člověka přirozeně. Takže ne, že vám to udělá vlastně jako jas po celém tom snímku, ale skutečně to prostě hodí stíny, protože tady je nos, a tady tím pádem musí být stín, stíny prostě v uchu, stíny na, na druhé straně hlavy a tak dále. A jako funguje to velice dobře a samozřejmě jako na dynamické scéně, která se hýbe, což mi přijde úplně neuvěřitelný. Já teda rovnou říkám, že jsem si s tím tady jednu odpoledne hrál, jenom tak pro radost. A já proto vlastně jako nemám využití, protože to, to co já natáčím, to, tam, tam to, to, využití úplně nenajde. Ale je hrozně jako zajímavý, kdybych dělal nějaký amatérský film a potřeboval jsem si tam vlastně jako expost přisvítit, tak to můžu udělat přímo v tom. To mi přijde úplně fascinující. Ale trošku možná praktičtější věc, a to je, ta textová transkripce, jo, že to, co tam někdo říká, se, se, vlastně rovnou může vypisovat do textu, ten, ten da Vinci už to umí. Aktuálně teda pokud vím jenom v angličtině, já jsem to zkoušel pustit na češtinu a produkovalo to nějaký nesmysly, A to je v podstatě jenom otázka času, kdy to, bude mít i češtinu. A teď, jak jste si všimli, tak třeba na TikToku nebo v Reelsech vlastně je lepší pouštět to už jako s titulkama, s těma takzvanýma captions a ještě to různě tak jako skáče a dávají se tam ty emojis, protože často se na to dívají lidi prostě v nějakém MHDčku a je byli tam mít i ten text. A tohle samozřejmě je zase věc, kterou každý. Já, já, sám sobě samozřejmě rozumím a můžu tam napsat text, ale ušetří to nějaký čas, kdy to samo jako ty texty. Bohužel teda zatím jako v angličtině, ale jak říkám, to je otázka půl roku, kdy to bude rozpoznávat bez problémů i češtinu. Tak já možná zase dám nějaký typ přímo nástroje, který se dají k tomuto používat mimo, mimo uh, DaVinci. Hmm. Uh, existuje taková aplikace, jmenuje se to Caption, já mám totiž pocit, že on je pouze pro iOS, uh, nejsem si tím úplně jistý. A, a ta je skvělá, skutečně je to, je to vlastně všechny videa, které dneska člověk vidí na TikToku a tak dále, jak lidi mluví a rovnou se zobrazují Titulky, tak taky děláno přes, přes to caption. A obdoba taková trošku jmenuje se to Descript.ai, která t, uh, se dá používat normálně z webu, nebo Stáhnete si to jako takovou tu elektron aplikaci a tam se dá vlastně i přímo editovat, takže vidíte ten přepis a můžete uh, mazat text. Něco podobného myslím, že chtějí uh, s tím přijít i právě Adobe uh, v nějaký ty jejich podcastové aplikaci, nebo to, ty audio hmm. zpracovající aplikaci, ale tady už to existuje. A co jsem zkoušel, tak u mě to fungovalo i s Češtinou, ale nevím, uh, jestli, jestli Je to máší na. Okay. Jo, jo, jo. A jinak existuje i přímo, pokud byste chtěli přepis jako takový to znamená netitulkovat, tak existuje česká aplikace, která se jmenuje česky.ai a ta dělá právě to, že jednak myslím, využívá technologii Whisper, což je od OpenAI na přepis mluveného slova do slova psaného. Ale samozřejmě to není jediná věc, kterou to nestačí, protože když přepíšete... To, jak člověk mluví slovo do slova, slovo za slovem, tak vypadá to, že ten člověk je hotn Takže je potřeba ještě potom uh, upravit tu formu do psané, protože na tu psanou klademe úplně jiné nároky. A to je zase věc, kterou velice dobře řeší GPT, když dostane správný prompt. Takže vlastně ta kombinace toho vyspru a GPT je ideální nástroj například pro novináře nebo podcastery, kteří chtějí převádět uh, mluvené slovo do psaného. Ještě navážu to, co říkalo Honza a zároveň i teda Kicom ohledně přesvícení scény a tak dále, tak existuje velice pěkný set nástrojů. Dá se to najít na clipdrop.co, tak ne, ne com, ale co. A to je vlastně taková jako výstavní síň v startupu, který se jmenuje Stability AI. Což teda z horou okolností je startup, který sídlí v Londýně, myslím, jestli se nepletu. Takže vlastně není to jako Evropská unie, ale, ale je to evropský startup. A oni se nejvíc proslavili tím, že vytvořili generátor obrázků, který se jmenuje Stable Diffusion. Mm -hmm. A on je unikátní v tom, že je open source, takže se každý může stáhnout. Ale díky tomu kolem jeho vznikla spousta takových drobných nádstaveb. Ta nejznámější se jmenuje ControlNet a pomocí něj vznikají všechny takové ty obrázky, které z dálky to vypadá jako nějaká jiná fotka a máte vlastně zachovávat to nějaký tvar, jo, že vidíte nějaký obličej, třeba Monilízy, ale ve skutečnosti se díváte na les. A na tom Clip drop najdete řadu dalších nástrojů, které nad tím fungujou. Takže kromě toho generátoru Stable Diffusion, tak tam je třeba Stable Diffusion Turbo. Ten dokáže generovat obrázek rovnou, tak jak ho píšete, jako real time. Samozřejmě není dobré, jo? ale je to taková zajímavá věc. Co je tam naprosto skvělý, tak jsou dvě technologie. Jednak takzvaný uncrop, to, to znamená, že máte fotku, která je příliš ořízlá, potřebuje tu rozšířit do výšky, do šířky. Věc, kterou umí dělat Photoshop, ale pojďme si říct na rovinu, jako Photoshop přišel s tou svojí generativní AI před více než půl rokem a za tu dobu používá pořád stejný model, který už v době uvedení byl malinko zastarlej a dneska působí jako 100 let za opicem a prostě ty obrázky z toho nejsou vůbec dobrý. Takže je lepší použít to řešení od toho, od toho stability. Úplně úžasná věc, jmenuje se to stable doodle, to je věc, kdy si normálně myší nakreslíte obrázek, takový jako dětsk, dětskou kresbu, a zadáte prompt, co to má být a on má ten obrázek vygeruje takže přesně zapadne do té vaší kresby, takže vlastně můžete velmi dobře specifikovat, kde co má být, jak rozšíře, pardon, jak mám být rozmístěno. Potom je tam nějaký upscaler, to znamená zvětšování rozlišení, hmm. dobře to funguje se špatnýma obrázkama nebo starýma obrázkama ze starých fotáků. Tady Takže... bych chtěl říct, že to používám taky, používám nějaký online nástroj, nějaký Upscaler AI, hmm. něco tady v tom smyslu, jsem tam se mi stane, dělám, dělám náhledovku a já mi vám vždycky v úterý, jak streamuju, tak mi vám, buď jsem tam sama, nebo tam mám hosta. A často hostovi řeknu, hele, pošli mi fotku na náhledák. A to byste se jako divili, kolik lidí nemá vlastně jako svou fotku v nějakým slušným rozlišení. A pošlo Smejá. mi a, pošlo mi třeba něco jako 450 na 450 nebo něco takového s tím, že jako lepší nemají. Takže já to vždycky nárobu do toho upscaleru a fakt jako je to schopný mi vyflustovat něco jako 2000 na 2000, to už mi jako v celku stačí. A ano, není to úplně dokonalý, protože je vidět, jak tam jako se dopočítávají, ale vlastně nejsme tak daleko od té kriminálky Miami, jak jsme si vždycky dělali srandu, že jo, tam poslali nějakou jo, jo, fotku a oni zaostřovali a poznali přesně toho člověka. Jako musím říct, že jsem se tomu vždycky smál a teď v tom žiju. Jo. Jakože, samozřejmě Není, není to úplně dokonalý, ale na to, abych já to mohl jako náhleďák jak na YouTube, mi to už jako stačí a nemusím navíc toho hosta obtěžovat s tím, jako hele, pošli mi fakt něco jiného, protože to je nepoužitelný. Takže uh, ano, má, jako jsou tam vidět nějaké artefakty, které si třeba už jako ručně nějak jako dořeším, nebo na tom prostě vytáhnete kontrast a, a jako je to v pohodě, ale jako to, tohle je něco, co jako reálně používám. Hmm. No, Jak je Pardon, jenom já k těm obličem, no. ta, Tam je totiž taková finta, že v podstatě, ty když máš fakt jako obličej v tom extrémním nízkém rozlišení, rozpixelovaný, tak se dá říct, že můžeš najít jako stovky různě vypadajících lidí, mm. kteří ale při tom zmenšení, v tom rozpixelování vedou ke stejným pixelům. Takže ono to umí jako velmi dobře obnovit ten obličej, ale může vypadat jako někdo úplně jiný. Což z pravidla nám může být jedno, jo? jako když se koukáme na tu technologii, to vypadá úplně skvěle, ale když je to fotka někoho, koho známe, nebo našeho blízkého, tak se nám to v tu chvíli nezdá zase tak dobře fungující, protože mm. to obnovilo tvář něčí jinou. Ale já se těším, až vzniknou nástroje, zatím o takovém nevím, kde takových špatných fotek nahrajou deset a on na základě toho už najde ten jedinečný obličej, který vyhovuje těm deseti různým fotografiím a pak to bude vypadat opravdu jako e, skvěle. Že to jako nějak sprůměruje v podstatě. Jo. Přesně tak. Najde tvář, já, která Jo. Jako, já no, já mě jsem mě... chtěl jenom doplnit, když jsme u toho zvětšování tak strašně hezky a poměrně dlouho a tohle dělá Pixelmator Pro. A mimochodem tam mají ještě jednu nádhernou funkci postavenou na AI, a to je barevné sladění obrázků, což vždycky byl velký problém. A tady se to dělá opravdu tak, že myší chytnete jeden v obrázek, hodíte ho na druhý a on vám ten druhý barevně přizpůsobí tak, aby odpovídal světelným podnikám na scéně toho prvního. A to je, to je nádherná věc a funguje to jako neuvěřitelně dobře. Mm -hmm. Ještě možná, když jsme u těch obrázků, tak bych zmínil Mid Journey, protože to už je taky v nějaké XT verzi a vlastně to bych řekl, že patří mezi ty nejznámější zástupce, jako právě ten Stable Diffusion a Mid Journey. Nevím teďka, jak je na tom uh, i ten, že bychom chtěli zmínit rozhodně i ChatGPT, uh, chat GPT, protože to je jakýsi jako praotec všech těch služeb, které jsou na něho často jako napojeny. A chat GPT, pokud vím, už teďka taky generuje vlastní obrázky. A teď se chat jstej, GPT jasný. používá Dali. Uh, ah, Dalí to je, ještě, jasně. To je vlastně model, který podle mě, to byl ten první, který uchvátil svět, ale mm. znali jsme to jenom z těch demo fotek, protože to mm. bylo pouze na pozvánky. A Midjourney přišel bez pozvánek dřív, než se otevřel Dalí, takže Midjourney to opravdu tehdy vyhrál. A on hlavně udělal v jednu chvíli obrovský skokový rozdíl v kvalitě toho, co generoval. Byť mě teda už ta první verze připadala naprosto fantastická, ale on někdy mezi třetí a čtvrtou verzí přešel k něčemu, co bych nazval jako fotorealistický obrázky. A dneska v nějaký aktuální, tuším, šestý verzi, to už je, je, neuvěřitelný. A oni se spíš ty generátory jako začaly zlepšovat v tom, jak dokážou vyhovět promptu. A Dalí v tomhle tomu je skvělé, že opravdu můžu zadat prompt, velice přesné, jako e, lidi sedící v místnosti mají před sebou e, pivo, notebook, koukají na monitor a na tom monitoru je tohle a z okna prosvítá takové světlo a letí tam pták a tak dále. A ten Dalí byl první, který tohleto dokázal fakt jako. On, on nedělá něco, on nedělá, on nedělá, co vypadá jako fotky, spíš to vypadá trošku jako ilustrace, ale dokázal. Hmm přesně dodržet ten prompt a ten Midjourney v nejnovější verzi se právě o to tež snaží taky eh, dodržet jako velmi složitý promptování a vyhnout se tomu, jak všichni používali takový ty triky, jo, že se tam dal do promptu, že to má mít eh, high rozlišení a uváděl se tam prostě slova, který byl vlastně nesmyslný, ale generovalo to trošku lepší obrázek, tak od toho eh, se taky posouvají a je to vlastně je to skvělý, jo? že, že uh, mají tam i další funkce pro udržování stejného stylu a tak dále. Takže. Kde já to jsem kus mám ku předu. používal, nebo jsem si s ním spíš tak hrál někdy už ze začátku, kdy to vzniklo. A musím teda říct, že mě dost jako iritovalo celé to uživatelské rozhraní, protože tenkrát, a nevím, jak je to dneska, protože se ti chci na to zeptat, ale tenkrát to bylo tak, že se s musel připojit na Discord a v tom Discordu mm -hmm. psal ty prompty a ono ti to vracelo, ale mezi tím tam jako jeli obrázky jiných lidí, kteří promptovali ty svoje věci. A teď já jsem čekal, teď si ještě určoval, jako hlavně strašně špatně se mi s tím pracovalo nebo špatně, takhle si nepředstavuju úplně dobrý uživatelský rozhraní. Dalo se to samozřejmě používat, takže mě zajímá, jestli ten Midjourney od té doby, víš, já si jako představuju jednu webovou stránku, kde si něco zaklikám, možná k tomu něco doplním, chápu, že musím používat ten prompt, ale jako jestli, jestli se neposunulo to uživatelské rozhraní u toho Midjourney nebo u jiných. Ale uh, zrovna tam u toho Midjourney se to dělalo dělat tak, nebo běžně se to dělá, že si vytvoříš soukromý jedno vlákno. Jo? Hmm. Takže ty si vlastně všechno generuješ ve svým vlákně a tím pádem tě nerozptulují ti ostatní. Ale uh, to použití toho uh, Discordu bylo opravdu geniální rozhodnutí. Protože ono vyřešilo dvě věci. Za prvé, že nemuseli programovat složitě své rozhraní. Hmm. Jo, vytvořili jednoduchýho robota do Discordu. Ale hlavně, já když jsem tehdy ukázala někomu jako naprostou novinku, generátor obrázků a řekl jsem, hele, mám tady stroj, který vygeneruje jakýkoliv obrázek, řekni si, co to má vygenerovat, tak většina lidí se zamyslela a řekla, no tak já nevím, tak třeba jabko, nebo se rozlídli koně. a řekli koně, no přesně tak, tak já jsem tam zadal a vypadl z toho obrázek jabka nebo koně a lidi řekli, hm, no jako. <laughs> To, to tím nikoho neoslí. Ale v okamžiku, kdy jsi byl v, tý, v tom vlákně a viděl si, co lidi generují, tak tě to okamžitě inspirovalo. Ty hmm. jsi mohl navázat na jejich obrázky, na jejich prompty, mohl jsi to dál rozvíjet a tím se, tím vznikla obrovská komunita lidí a lidi se to velice rychle naučili, hmm. jak ty věci generovat. Takže ono to bylo, myslím, že jako historicky to bylo zásadně správný rozhodnutí tohle to udělat, ale. E už vytvořili nějakou svoji webovou verzi. Mám pocit, že to ještě není jako přístupné každému, že musíš mít nějakých pár tisíc vygenerovaných obrázků nebo desítek tisíc, aby tě pozvali do toho beta testingu. Uh, nicméně uh, historicky si myslím, že to bylo jako velmi dobře, mm. že to udělali takhle. By the way, uh, kromě toho, že máme generátory obrázků, tak existují třeba generátory 3D modelů. A existuje něco podobného, jako je právě Midjourney, je to ovládané přes Discord velmi podobným způsobem. Jmenuje se to Geny. Geni AI, zase dáme odkazy na všechno a tam si prostě napíšeš podobně prompt, ale nevyskočí ti čtyři obrázky, ale vyskočí ti čtyři 3D modely, které potom můžeš použít v nějakých aplikacích na, na modelování. Já bych jenom jako rád tady podotknul, že David je programátor. Proto použití Discordu připadá jako geniální, nám normálním lidem to připadá jako fatální chyba. Ale jako ty důvody, co uvedl, to to dává smysl. Takhle já jsem tím takhle nepřemýšlel a přesně takhle. jako fungují programátoři. Oni mají racionální důvody k tomu dělat špatná rozhodnutí. A tohle je typický z nich, protože normální uživatel se nikdy nenaučil generovat v obrázky v Midjourney, protože už skončil u registrace na Discordu, kterou nezvlád. <laughs> tak takže... jako na začátku nikdo nechtěl normální uživatele, že jo, to je... A... Jo, jo. Bo ty to, nešlo. No, no ne, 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 tak ale chápu, že to přijde v nějaké druhé vlně, kdy prostě uděláš regulární apku na telefon a už to uděláš jednodušší. Jako, tak, takhle, tak jak mi to David vysvětlil, tak já to tak beru, jako, to, je, to je v pohodě. No, já ještě přemýšlím, co jsme z toho vlastně ještě neprobrali a já bych se možná ještě znovu vrátil i k tomu chatu GPT, protože u toho to jako všechno začalo. My jsme měli veli, velice zajímavou debatu s Alešem Vávrou, šéfem jednoho šortarského fondu českého a bavili jsme se mimochodem o těch bitcoinových ETF ano, jako klasický bitcoiner, musím jakoukoliv diskuzi, vrátit zpátky k Bitcoinu, ale o tom se vlastně bavit nechci. Chci se bavit o tom, že my se tam bavili o nějaké věci, a on říkal, že když studoval ten prospekt Blackroku ohledně toho bitcoinového ETF, takže na tom normálně regulérně uvařil, to chat GPT, že vyčerpal svou denní kvótu, a to má ten placený přístup, jo, který stojí, myslím pětistovku, nějakých 20 dolarů, něco takového. A on říkal, že už vlastně dneska velmi často funguje tak, že tím, že tomu modelu můžeš přidhodit ty PDF. A on říká, mě se taky nechtěl číst 150 stránkový dokument, ale chtěl vědět nějaké konkrétní věci. Tak tam naloudoval prostě to PDFko toho BlackRocku a začal se ptat na konkrétní věci, jako jakým způsobem je třeba u toho ETFka určovaná denní cena Bitcoinu, jo? protože Bitcoin se obchoduje pořád, ale ten settlement toho ETF jenom jednou za den, tak jak se to jako určuje. A všechny tyhle ty odpovědi postupně dostal a povídal si s tím strojem tak dlouho, až ho v podstatě zavařil. A mimochodem nám taky popisoval, že pozoruje, kdy je to, kdy, ten, kdy to chat GP je vlastně svížnější. A samozřejmě to vychází tak, že většinou, když Amerika spí, jo? že přece jenom jako ty rozhraní jako líp jedou v okamžiku, kdy prostě tam je noc. Takže mě zajímá, protože Jednu jsem to používal, na co jsem se ptal a pak jsem vlastně jako zjistil, že si s tím spíš tak hraju a úplně ten use case pro sebe teďka nemám. Teďka mě hodně navnadil ten alež, že se k tomu zase vrátím, možná si to předplatím v té poslední verzi. A zajímá mě, zajímá mě, kluci, jestli vy používáte chat GPT a na co ho používáte. Řeknu, ať mi jako vygeneruje 10 typů na věci, které jsou v okolí, tak víte, že devět z toho jsou jako dobrý typy. Existuje ještě třeba ten DeepL, to je takový známý právě překladač. Má smysl to používat nebo, nebo chat GPT v tomhle tomu úplně stačí. To jsou instrukce, které já tomu DeepL dát nemůžu. Ono to rozpozná, kdo tam mluví. Jmenuje se to neuroné, neuronové zářivé pole. Ty hlasy dokáže vymazat z původního audia. Takže ty už si přišel na traktu, činasky dělají. <laughs> Podle mě jako museli objevit tu AI dřív než tak. Já možná bych tady ještě otevřel dvě takové oblasti.